Možná jsme neskončili spolu, jak jsme si slíbili, ale jsem vděčný za všechny společné vzpomínky. Udělala jsi ze mě na krátkou dobu nejšťastnější osobu. Jsem za to vděčný. Loučení s tebou mě bolí, ale musím. Náš společný čas byl krásnou kapitolou mého života, plnou smíchu a nepředvídatelných okamžiků. I když se naše cesty teď rozcházejí, teplo tvé přítomnosti bude navždy přetrvávat v mém srdci. Když se s tebou loučím, činím tak s těžkým srdcem, ale také s nadějí, že se naše osudy jednou vyrovnají. Život je nepředvídatelný a budoucnost skrývá nekonečné možnosti. Věřím, že jednou se naše hvězdy opět srazí a až se tak stane, budu tady čekat, abych tě znovu obejmul. Dokud ten den nepřijde, lásko, dávej na sebe pozor, buď šťastná a věř, že v mých myšlenkách budeš mít vždy zvláštní místo. Budeš mi chybět, tvůj úsměv a jedinečné pouto, které jsme sdíleli. Odteď s Bohem, má drahá, a ať ti život přinese všechnu radost a lásku, kterou si zasloužíš.